No také oborci, no také oborky, my se asi koukneme do téhle hry, i když je bouře, já mám taky jedno HP a doufám, že mě to nezabije nějaký letící šíp nebo něco. Doufám, že můžu látem dokončit, doufám, že tuhle tu hru dohrajem a jedna z těch věcí, to dohrát je hodit letící šíp sem. To by mohlo fungovat, ale taky. Vypadá to, že jsme to zvládli. Máme teda jenom 8%, ale zbytek doděláme hned, tak přes už není bouře. Super. Tak co potřebujeme dál? Je to nějaký životy, ale nic tu nevidím. Životy nikde. A, tady. Tady to jsme potřebovali. Tak doplníme životy. Pět. Šest. Nic není. Co by to mělo být? 7-8. Krep máme všechen. Ještě jedna insignie. Tak co teď? Kde je ta insignie? Tady je nahoře. Dobré, máme to na 100%. Super. Tak, tohle to jsme snížili. Tak zajel jsem. Tady někde by měl být týpek. Tady leží.
Máš v knihovně Mad Max, a jsi ho koupil nakonec za ty 4 eura. Hezky. Padesát skrepů. Za co? Ale sniper. Budu máš mastit Mad Maxe? Je mi to jasný, je mi to jasný. Taky to chci dohrát už konečně. Tak o kolik to musíme snížit, aby jsme odemkli tu hlavní misi? Už nejsem daleko ke konci, podle mě. Mně prostě chybí spousta vedlejších pič blbostí, na kterých jsem se vybod. Chce to hrát ve dvou, fakt jo. A jak se to hraje ve dvou? To nevím. Tak už to máme oranžový. Zkusíme ten. Vzdušný balon. Prý jako kop, aha. Myslel, že to je jenom single player hra. Kvůli mně jsi to pořídil, to si nemusel kvůli mně. To si určitě nemusel kvůli mně. Stará 10 let ujde. Jo, je dobrá, v pohodě. Na to, že je to 10 let starý, tak je to v klidu. Jo, tak co tady? Jdou. Už tam řvou. Co tady? Dinky dý.
Musí být dobrota. Musí zničit trát, jo, aha. Jo, aha. No, okej, no. Sit tight. Pinko's tower. Slam one piece. Okay. Okay, viděli jsme vše. Ne, přidalo se nám to na mapku. Jdeme dolů. Tak tohle by bylo. Musíme tohle. Grave Bridge. Ale no tak. Ježiš. No nic, no. But her realm is all overrun by Scrotus and savages. We'll deal with it. To jdem zkusit ještě jednou, ale vezmeme to asi přes tohle, zkusíme si nandat nějaký bodíky. What a great glory!
This was once a very different world. A world where brother did not kill brother for scraps. A world where laws ruled. Tak, víc životu. Sídla. Máme dva. Damage. Okay. Okay. Frog, ain't no shield from the belching fire. Bugly kluci. No, nevidím. Dělej něco. Dobré.
scendiamo. Druhej z osmi. Co teď? Ještě tady jeden. Tady. Tady dole. Tady. Aha, to je výstup ven. Hej, ale jsem spadl. Jako vody tu mají dost. Že by, hotovo. Hotovo. Gravebreak. Co nám ještě chybí? Dvě insignie, tři skrepy. OK. Jeden skrep.
Jeden scrap a dvě insignie. A už jsme na konci. Nevím kam dál. Konci. Teď se musíme vrátit zpátky k autu. Jeden scrap a dvě insignie. Tak kde to je? Vidím ani jednu. Jsem zase skoro na začátku. No, tady něco je. Jedna to musí někde být. Zase na začátku, no nic, tak ji vynecháme. Nebudeme dělat na 100%. Každopádně dáme asi chvilku pauzu. Pak budeme něčím pokračovat. Asi bych to viděl, že zajedeme do další oblasti. Už to máme žlutý. Super. Zajedeme do další oblasti asi sem. Pak se uvidí.